ty piče, jakože vážně tady budeš cokat, vole, jako na dálnici, ty jsi asi, vole, vymaštěnej, ne, kámo. Tak to je, vole, vrchol, jako. Tady normálně frajer, kámo, přejede vjezd, tak couvá ve zmíření na dálnici. Tak to je jiná liga. Horší, to je masakr. Holky, nechte to. Proč brzdí, ty vole? Tady má připojovací pruh kilometr dlouhej, vole. A on brzdí, ty vole, na jeho začátku. Proč se nerozjede, aby se napojil? Tady jsou kaklbí, ty vole.